Překvapilo vás, že oba ty zápasy byly takhle ofenzivní a gólové, protože šlo o vyřazovací část? Tak věděli jsme, že Galatasaray má neskutečnou sílu v ofenzíve a potvrdili to v obou dvou zápasech, ale zase ty jejich slabší stránky jsme se snažili využít my a myslím si, že v tomto druhém zápase okrem gólu jsme jich pustili možno k jedné vážnější šanci a vyrovnali jsme se tím nejlepším hráčem světa, takže o to je krajší. Chceli jsme robiť to, co jsme si podali před zápasem a podarilo se nám to, takže samozřejmě se těšíme z toho výsledku, z toho postupu, ale určitě nemůžeme užívat toho, aby jsme zabudli na to, že nás čekají další zápasy a teraz dobře, můžeme se těšit dneska, ale zajtra plná koncentrace už na ligu a už jdeme zase do okola. Důležitých záležitostí byla na vás ten faul na tu červenou, jak moc to byl nepříjemný zákrok. Tak bol to podobný zákrok jak v lige proti Jabloncu a ja som hneď hovoril rozhodcovi, že to musí skontrolovať, pretože cítil som ten kontakt, že ten obranca tam išiel spodkom kopačky cez moju holeň, takže hovoril som mu, že to má by to ísť skontrolovať. Najprv mi povedal, že to je skontrolované, tak som to nejak neriešil a potom keď som videl, že ide na VAR, tak samozrejme bolo mi jasne, že to je červená karta. Mal to hlavný vliv na to, že sa vám ten zápas podařilo? Tak samozrejme, hrali sme o jedného viacej, dá sa povedať, nejako 27-28 minút, takže určite nám to pomohlo, ale myslím si, že sme ukázali tú silu a hrali sme dokonca ako jeden muž a to nám dneska prinieslo do víťazstva. Konzultovali rozhodčí s VARem, nebál jste si, že se stane něco podobného jako v případě Jana Kuchty? Já právě, že nevím, či to mají kontrolovat, lebo mi se zdalo, že jsem byl tak mojím okom, nevím, jak jsem to dobře viděl, tak jsem byl tak možná 2 metry za tím obrancem a tak jsem asi na sekundu zaváhal, že tak asi to může být offset, ale potom jsem si hovoril, že asi hloupost, že stál jsem, hovorím, jakože před obrancem, takže věděl jsem si, že ten gol bude. Ta potyčka v závěru, může to popsat? Já ani věc nějak. Ťažko sa mi to hovorí. Ja som tam mal možno trošku menší spor s trénerom Galatasarayu, kde som hovoril, že Muslera zdržoval zastavu 1-1, to je proste futbal. Oni zdržovali, bol to výsledok pre nich a potom, keď Peter zdržoval zastavu 3-1, tak som hovoril, že proste je to isté a on nejak trošku na mňa nabehol, ale v pohode sme to vydiskutovali po zápase, podali sme si ruky, všetko vzájomný rešpekt, ale tak je futbal, emócie a videli sme, že emócie sú aj po takomto zápase. Ja som oslavoval ten gól a vôbec som sa nedíval, pretože som koukal na tribúnu, hecoval som fanoušky a jenom som videl, jak náš realizák a hostující realizák je na hřišti, ale co vím, tak údajne analytik Galatasaray startoval neustále na naší lavičku a Turci víme, jaká to je natura a samozřejmě ta prohra 4-1 je pro mě krutá. Jsou tam vyhlasní soupeři, koho byste si přál vys? Já se nechám překvapit, přál jsem si před tímhle losem jsem si přál Galatasaray, to se mi splnilo a teď to nechám na osudí, protože tam už si nevybereme, tam už kvalitní jména, doufám, že zase dostaneme do Prahy. A je tam někdo, koho byste si naopak nepřál? Abych si přál asi všechny, takže já to mám takhle ani se nějak netypuju. Na závěru to vypadlo, že už nevíte správně, jak to vypadlo? No, už jsem šlapal vodu, protože 5 minut do konce mě začalo píchat pod břišku a měl jsem toho plný kecky, protože to bylo náročné utkání, ale když jsem dostal ten balón vykulený a Laci mi ještě šel, tak si myslím, že na to, v jaký jsme byli fázi toho zápasu, že jsme aktivně bránili a chodili do protiútoku, tak jsme to vyřešili úplně excelentně a dali jsme si double přihrávky s Lacim a on mi to pak nachystal před prázdnou bránu a to už nešlo nedat. Tak prostě si předtím vám tam sadili, dávali si třikrát na sebou přihrávku, neříkal jste si, proč jsme dál na druhou stranu? To zase ne, ale zrovna v tu dobu jsem toho měl plný brýle a viděl jsem, že mančaft potřebuje trošku uklidnit, takže jsem se nikam nehnal a počkal jsem na spoluhráče, až mě doběhnou a myslím si, že jsme to pak v klidu dokombinovali, že jsme to nějakým způsobem zvládli. Jste věděl, že už je to hotový, nebo že vlastně byste to mohli dokázat? No, já jsem dneska, když začalo pršet ráno, tak říkám, že nám padá štěstí, že jsem se cítil dobře, že bychom to mohli tady zvládnout. Nepochopoval jsem o tom, i když nám chyběli 3 důležití hráči a myslím si, že každý ukázal z těch kluků, kdo nastoupil, že je právě špatným členem kádru a splnilo se nám to, takže jsem šťastný.